kamera na tebe pozrieť sa na obed. Ako to tu žije? Môžeš praktikovať zemědělství. Si zrna? Který je takový to, že máš prostě čočka? Čtyři pole, jedno máš a právní spagety. A prostě točíš to. Super. Točíš to, jo. Což se praktikuje i prostě aha, omáčka, v tom mírným pásmu. Jo. Já jsem si přivolil ještě člověk. Jsi v tom tajní mráš, jak? Ja som vychala svoje kličky z rečata, sú dobré. No, to je výborné.